Jen vám chci říkat, mám tě rád. Jo, to jsou krásné šaty. Ty jste taky dostala z Mnichova. To z Mnichova. Ty jsou ze skříně od sousedky. Hele, tak se mi zdá, že v tom vypadám nějak strašně bledá, že jo, v tom zelený, no tu, no. Tu jsem jako smrtka, bodej. Moje barva je modrá a bordo! Erži, telefon. Haló? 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 Pavlo? Už jsi hotová, máma. No úplně až na nějaký maličkosti. To... Asi hezká? A to neprozradím, to uvidíš sama. Tak já letím, drahoušku, a za 4 hodiny u stanice autobusu, jo? Tak, tak pa. Podívej se, jaký je to krkoun. Ta baba odvedle, to prý nemá co na sebe. No hele, to by nebylo špatný, víš? No. Že jo? Co tak blbě koukáš? Jo, on je to takový nějaký jako staromódní, že jo? No bodej, to já nechci. Jo, ale tohle, páni, to je Tyrkis. Tyrkis mi bude jak živa slušelo, má to korálky, to je ono, tohle, to, to teďko, bežůžo. Tyrkisový korálky to má, to bude ono. To bude ono, jenom ale mě to bylo, mě to bylo. Krásný, ty jsou krásný, no ty jsou nejkrásnější. Ze všech šatů, který hele, snad hele, tady, počkej, to pan, a co tady toto, nemám si radši vzít ty bordo. Ne, já bych to takhle malinko jako... No, skovám ty korálky, ty padla si na hlavu. Pravda. Hele, já mám nápad, no. Nacpi mě do toho, tak... Já uklidím. Heleď, v pořádku, jo, nemotej se mě. Jsou přesně jako já to tak ne... Co s tím teďko? Pavla bude nafrdlaná, já tady mám nějaký cour. Erži. Co je? To je pro vás. Jako důkaz mé vděčnosti a na počest dnešního velikého svátku. Dělala jsem ho sama. Ten je nádherný. Myško, Myško, ty jsi zlato, Myško, to já ti nikdy nezapomenu, Myško. A? Viktore, javruj klobou. To opravdu? Co to kecám? To vás nemůže zajímat, že jo, bodej taky teďko, ale já jenom proto nevolám, koukala jsem z okna, stromy se silně ohýbají. No, ohýbají a proč? No, protože je tam vítr, tak si nezapomeňte vzít čálu, jo? Tak já letím za 10 minut u stanice autobusu, tak pa!